Ale no. A jen máme po chladici. 34. A vyber si sušenku, jakou chceš. Tak říkej. Markéza je linkovánou. Tak. Takže, ano, pojďte. Půjdete tady. Jo, tak už jen. Jako berců. Právou víš, kde se ti na... To je jako bonus, kdy se... Ne, lítá! Ale to lítá! No? Já si ti koupit! To není maminka. Jak je to? To je moje. Červená, ručička do červená, takhle. Máte na to kličku. Tak to máš, co se vstupí.
Ne, to není. Jo, jo, tady. Není, to je jiný. Za to a stříbro, tak tam musí být něco jiného. A šestka? Tam jsem šestku. No, šestka. To je o tom vojákovi, ne? Jasně, generál, tam jsou výdložky. Jo, jo, jo. A každý, jo? Každý generál, jasně. Ty se šlo ode mě. Pachta na oči, na sestru. Víš, na stranu, myslím, že Daniela chce taky. Už to se hrát. Už tam vidí. Dej delší, v kubatě. Krátky, to si kupovala. Ale to je dlouhý. Tady kusek trošku pro Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborně, Živajíčko mě udělala. Šikovná. Takže teď jedete tadyhle a tam ještě bude poslední asi. Kolik jste vyjížděli? 9? 10? 10? Jak se to s tím vůbec je? No, tam u toho Kde jste byli? Všude jste byli dřív, víte, tady. My tady taky byli dřív, taky jsme vás tady nenašli. No, nám Šárka řekla půl jedný, já rozumím. Takže my jsme to jako nepustili. Fakt je zima, holky nahoře. Ona mě pak psala, že pojedou na kolech, no to mi bylo asi 4 metr dřív, takže jsem říkala na monitoru. Thank you.